Tak já si myslím, že jsme viděli utkání dvou poločasů. A ten první poločas se mi vůbec nelíbil. Byli jsme strašně moc nervózní, dělali jsme zbytečné chyby. Špatně jsme ukrývali prostory na hřišti. Zbytečně jsme odezdávali baluny, aniž jsme museli. Bylo tam hodně málo náběhů. Bylo to pro mě dost zklamání. A poločase jsme malinko, já nechci, že jsme udělali bouřku, ale důrazně jsme zřejmě vytli ty věci, které se nám nelíbily, a to pak i přineslo ten efekt do druhého poločasu, kde jsme začali být daleko víc aktivnější, byli jsme víc na balonu, snažili jsme se hrát jednodušší fotbal, ne tak komplikovaný, do Emeky, který měl právě ty balony podržet, sklepávat. A to nakonec se ukázalo jako správný. V těch zápasech je strašně důležité nestrácet body a vyhrávat, umět vyhrávat právě ty zápasy. A my jsme takovou tu hořkou průduku právě spolkli proti Michalovcům, kde jsme vedli 3-2 v 97. minutě nebo v kolikáty, a pak jsme dostali ještě góla. Takže tentokrát to vyšlo jinak. My jsme strašně moc rádi za to vítězství. Dokázali jsme se i zvednout i za toho stavu, že jsme tu penáltu nedali, což na tu psychiku to bylo asi těžká rána, ale dokázali jsme to zvládnout. A to se asi nejvíc cení tady, protože každý bod je strašně důležitý, a my jsme urvali vítězství a dokázali jsme to utkání zvládnout. To je asi to nejcennější vůbec teďka momentálně, co je. My si to utkání důkladně rozeberem, hlavně co se týče těch chyb, které jsme udělali. Tam víceméně druhý poločas zase přišla jedna křížná přihrávka nebo polostřela mezi 16. Ten balon tam promáchneme, to jsou, a z toho soupeř dá z ničeho nic dá gól, a to jsou věci, které se nesmí stát, ale bohužel tady si všichni musíme uvědomit jednu věc, že máme velice mladý tým, velice mladý manšaft, který samozřejmě získává i víc zkušeností v těch těžkých zápasech, a já doufám, že ty chyby, které jsme udělali, tak že se s nich poučíme, a hlavně to vysvětlit klukům, aby tyhle ty zbytečné chyby, které jsme dělali, už nedělali. Já to cením, tu bojovnost, že jsme dokázali to utkání vyhrát. Děkujem. Vaše otázky, páni. Dobrý večer, Miran Bol do Sportu. Ste hovorili o ťažkej rane pre psychiku. Prezraďte, aký ste mali srdcový tep, keď tá penalta nevyšla, a potom ešte tá dorážka do Brna. Podívejte sa, ja som zažil v živote už tolik toho. Samozřejmě, že Tavajem to vystřelí neskutečným způsobem, ale zase jsem tak nějak jako věřil. Věřil jsem opravdu v to, že bychom ještě něco mohli. A nakonec se to ukázalo jako správný. Věřil jsem v nějakou standardní situaci, věřil jsem v nějaký centry, které by mohly přicházet právě do 16, kdy máme kluky, kteří jsou schopní tam vyhrávat osobní souboje. To se nakonec podařilo, že Holas to tam prodloužil a Emeka to tam zavíral na zadní tyči. Takže já jsem moc rád, a jestli to s někým nic neudělá, tak by asi bylo něco špatně. Protože tady si všichni uvědomujeme, jaká ta situace je, a všichni musí žít a udělat maximum k tomu, abychom byli opravdu schopni ten plán, který máme, a to je opravdu záchrana, tak aby se podařila, a na tom pracuji. Ještě jak jednu můžem, vy jste povedali, aj ty samozřejmě negativa z toho herného pohledu, dnešní zápas, to je jasné, ale keď zobereme len výsledky, tak to ste si to nejako predstavovali, keď ste prichádzali do Trenčína, víťazstvo, remíza, skoro víťazstvo v lige teraz? No, abych vám pravdu řekl, tak já jsem byl po tom zápase s Michalovcem a hodně zklamaný, protože tady jsme měli 3 body a měli jsme je dostat, nevím, proč jsme nehráli 90+4 a hráli jsme +98 a dostali jsme až tak v tom pozdním nastavení góla. Takže ze třech zápasů je to 7 bodů, mohli jsme mít víc, OK, ale bereme to. Než teďka tady se nějakým způsobem se člověk vytahovat, určitě ne, ale tady to nekončí, že jo? Tady máme ještě před sebou zápasy, které musíme potvrdit, abychom se vyhnuli právě barem. Martin, Slovenský rozhlas. Pán tréner, chcel by som v podstate nadviazať na to. Trenčín mal problémy so strieľaním gólov. Pod vašim vedením teraz 7 gólov v 3 zápasoch. Čiže čo ste zmenili? A či už je to teda trvalý jav, že už ten problém nebude taký vypuklý? Pojďte se trvali jest nebo ne, tohleto, já nutím ty hráče k jedné věci, a to je, aby byli aktivní. Aby jsme nebyli pasivní, a my jsme byli první poločas totálně pasivní.
nám nehráli křídelní hráči, kteří to měli rozebíhat a tak dále. A tohle to mě jako trenér to totálně štve. To znamená, my si dáme nějaký plán a ten plán neplníme. Pak druhý polčas jsme ukázali, že máme schopní kluky, kteří jsou opravdu právě v těch náběhových situacích velice dobrý. Jsou v situacích jeden na jednoho dobrý a já je nutím právě, aby chodili do 16, aby nám beci zavírali ty strany a tak dále, aby jsme se dostali třeba i, když to nešlo jako dneska, tak tím jednoduchým nákopem třeba dostat ty hráče jako Emeka právě do hry tím, že to sklepne a tak dále. A dostávali jsme se hlavně v dobrým počtu do 16. Když tohle to se nestane, tak goly nebudou padat. A samozřejmě, že to je teprve začátek, ale určitý zlepšení tady se ukázalo. Já jsem rád, že ty góly dáváme. Ale co mi zároveň na tom mrzí, že dostáváme strašně moc lacený góly a to chci řešit, poněvadž já jako bývalý obránce, když tohle to vidím, tak mám tep, jak jste tady říkal, asi 550 a říkám si, jak je tohle to možný, ale to je, jak už jsem říkal, tohle je otázka zároveň ty zkušenosti, máme tady mladý kluky, který nevždy ty zkušenosti potřebují dostat. Takže já jsem rád, že ty góly dáváme a doufám, že se nezastavíme, že dál budeme pracovat na tomhle tom, na té útočné aktivitě. Já ještě bych se vám spýtal, že či už myslíte, že právě dnes se to tak možno zlomilo, že už ten Trenčín se vyhne té barážové pozici. Neříkejte mi tohleto. Neříkej hop, dokud nepřeskočíš, OK? Až to přeskočíme, tak pak to přeskočíme. OK, takže máme na co pracovat. Tady vůbec teďka my se musíme soustředit na další zápas a půjdeme na další zápas a uděláme maximum k tomu, aby jsme znovu budovali. Děkuji.